Takže čau, já jsem Vilda, já vás vítám u Bed Wars s Kubem. Ahoj. Na hry o život a toto je moje první video, takže jsem tady teda s Kubem, jak jste mohli slyšet. Na jakou jde mapu? A půjdeme na nějakou mapu, oni jsou tady noví, jo, jinak mapu dáme do videa, teda do popisku. Já jsem tady ještě nikdy nehrál na tom serveru. Balons je blbý a půjdeme na Old Age. Kde to je? Nahoře je třetí. Jo. Old Age. No, jsem tam. Já taky. Tak začíná nám to za minutku vlastně. Pro barvy. Půjdeme do Azurovi. Jsem tam. A tady to není asi jak na Game Teamu, že? Co? Že to tady asi není jak na Game Teamu, že si tam nezmizí věci. Ne. To právě, že mě se na Game Teamu nelíbí, no, že jakože je to potom moc lehký. Bo... Moc lehký, no, že jako... Právě ani ne. Jako mají všichni, tak to je právě těžký. No jo, ale tak jako... Teď jako ho zabiješ, seš rád z toho, že jsi ho zabil, ale to je jako kdyby ho nezabil, protože má furt ty své věci, že? Jo. Jo, tak jsem to krásně To jsou tady ty, já vůbec neznám. Tady nahoře? No. Ne, tak tam je postel. Vypět. Tady je postel jenom? Aha, to je postel. Já jsem železo nebo něco. Železo je tady a... Nebo nahoře? Ne, počkat. Tady, jo. Ale nahoře je. Nahoře a tady jsou bronzy. Jo. Takže je to Graníkův server, teďka novej. No, je novej vlastně. Tady jsou i diamanty. No, jo. To je vlastně zvláštní ten jeho server, že on se tam přidal a i podle Mackových videí, si znáte Macka, tak Macko od Place. Prostě takhle, no a takhle mají různý jména, takhle jakože ty brnění. No, ten vesničan, no tak tady nejde to vidět ty niky. No a prostě, kdo sledujete Macka, tak víte, o co jde. Mám být na střed? No, jo, ale je jedna buglá mapa, kde vůbec, ne, vlastně tady na tom game může. Co? No, že tam není gold. Jo, to je na Game Teamu, no. No, je to ještě meč? Dobrý, nebo ještě to vlastně, ještě chestplate. To je... Ten tady stojí a všechno sbírá, takže už mám 2. Je takový ti AFK typci, co... To prostě jenom prostě jedu na záchod a prostě skoro konec hry. Oni mají prostě zlata. Teda ironu. Ty nic nemáš, kam jdeš? Já? No. Já jdu sbírat humor. Nekecám. Co jdeš sbírat? Nic. Jsem až... Ještě úplně nezvyk, jak se tady nakupuje jinak. Právě, že mně to přijde takový... Protože můžeš postavit normální cestu a musíš si postavit jenom pro sebe. Pro mě je to i lepší, jako... Mám 0 DP. Prostě mi zdá, že mám půl srdíčka. Jo, tady jsou diamanty nahoře, jo? A jak často se spawnou ty diamanty, Vildo? Halo? Co? Jak často se spawnují ty diamanty? No, málo, ale bacha, jde tam za tebou jeden fialovej. Já vidím, zhodím ho.
Na rovný? Třeba, bacha, to jde na nás. No, neboj. Zoďo, kup si tu mrkev, nebo co to tam bylo a Zoďo. Jo, Zoďo, viděli jsme ho tady s Aldix. S někým takovým. Ještě bychom mohli natáčet, teda ještě budeme natáčet. Určitě budu ještě videa s Kubem a budeme natáčet i Skywars, jak se jmenuje ten server? Ježišmarja, to ne Guildcraft nebo tak nějak. No, tak z toho budeme natáčet z toho budeme natáčet Skywars, protože to jsou asi nejlepší Skywarsy, co mohli kde udělat. Protože za první jsou tam těžký a to je lepší, než jako kdybyste hráli třeba na tom game teamu, jo, protože tam vyhrajete mapu 1, 2. Ale. Co? To je dobře, aspoň to tam je rychlý a odsýpá to ty hry. No jo, ale tak jako kdybych chtěl hrát jenom prostě, že tam někdo švihá kolem sebe, jo. A myslíš si? Jsem zničil ty, jak se jmenujou? Fialový? Jo? Proč jsem jim chtěl teďka jít teda na postel? Nevím, ale já jdu asi na žlutý. Tak já jdu s tebou, počkej. Taková náhodička. Sakra. Jo. Teďka trochu zamotala hlava. Nechceš bodky? Tak já. Protože jsem takhle. O, ty jsi umřel. No, umřel. Ne, to byl nějaký kokos. Jo. Já jdu na aran. Aha. Tak to potom já. Ty jsi mi to zničil zase, že? Jo. Ježišmarja, kolik tě z koupil? Jenom 2 v pohodě. Pamatuješ na tom, jak jsem na ty Bedwars, jak jsem tam... Ne, co to bylo? To byly Bedwars. Jak jsem tam skládal ty, ne? Jak jsem tam nakupoval furt jenom boty. A tak to. Dával do té čestky. Jo, takový 4 částky vedle sebe. Nejdu na nás někdo? Teď budu asi restraně, jak jsem všechny zničil. Jenom náš Azurovej. Já fakt tady stojí. Dej hrát, dělej. To bychom mohli podkopat hezky. Ještě nepodkopavej ho. To šlopy. Já chci jít nahoru. A tady to ještě jdu úplně zaskládaný těma blokama. Divný tady to zlato, jak to je v té věži. Ne, já jsem se nevšiml, sakra. Počkat, kdo tam byl? Fialovej. Ty co zabil? Ne, zabil mě. Víc co máš v tom, ne? V chatu. Aha. A dáme si tak kolik map? A dáme si 2 mapy, 3? Klidně, mě to je jedno. No tak kolik budeš ty jsi tady host. No a co jako? No tak... Tak já nevím, kolik si dáme map, třeba... Nevím, 3. A jo. Ještě 100, no. No. To je takový jako... Tam pořád je ten názor, já ho tam vidím pořád. Já už mám taky ten žádnou změnu mluvy. A jestli to bude nějaká odfláklá hra, to co budeme Pojďme. učit potom, no tak... To bude špatný. Pojď. Ne, museli zbyt tak 3 životy. Jsem tam byl v taky malém okýnku a prostě jsem ho tam zabíjel. Jo, jsem na tvým místě. Je to tam dobrý. Jo, strašně, když mám jenom tyčku. Každý Kubo, je to strašně dobrý, když mám jenom tyčku. Ne, musím jít každý z jedné strany a pak ho zabijem. OK, ten tam byl leček, ne? No, jsem připravený, ty taky? Tak jdem. Jo, nejsem, počkej. Tak dělej. Počkej na mě, jdeme na něho. Kolíde. Nikdo není, jo?
Klid. Už jdem? To. A už. Voldo, jde na nás, Voldo. Mám jsem to dělal. A druhý je ve věži, ne už? Jo? Ne, já nechci. No tak já se na tebe budu dívat. Ne, já jsem taky umřel, já jsem to napadal dolů totiž, ale já to byli. No tak půjdeme asi na lobby, ne? Jo. Ježíš, to se musím zase přihlásit. Otoč se víte. Jen se na to dívají tvůj bratr, jo? Jo, to je vždycky nalezný. Nalezlý. Na co půjdem teď, Voldo? Kubu, kde seš? Dívej, pojď sem. Jo, vidíš, no? Dívej, pojď sem. No? Dívej. No, co? Jsem hacker. Já už jsem to dělal, já jsem to zkoušel už. Kuba parkourista. Na jakou jdem tu mapu? Půjdeme na nějakou tu mapku. Já nějakou vyberu, já jsem tady ještě nikdy nehrál. Jo, tak vyber nějakou. Airship. Ne, to se vehne. No, ty zelený jsou v lobíčku a ty modrý Já vím, hrajou. to chápu. Tak, jako... Jdem na krystal. Ne, tam nikdo není. Ty Krista. Tady jdem na bariéry. Barriers? Jsem tady správně? Já nevím, já jsem tam ještě ne. Teď jsem tady. Jo, jsem tady správně. Počkejte, se jdu jenom pro něco. Tak. Jaký tým? Tak, dobrý. Kam šel? Co? Kam šel? Já jsem si šel jenom zavřít okno za první. A za druhý. Čekaj, za jak dlouho to začíná? Nevím, a do jakého týmu mám jít? Aha, no tak... Ježišmarja, kolik je tady týmů? No, a po 8. Aha, tak to asi začnou za dlouho. No tak já se vám ozvu, až budeme začínat, protože to by bylo moc dlouhý. Počkej, já jsem to odhlásil. Ty jsi to odhlásil? Na něco jiného, myslím, nechci čekat. Asi jo. Že to bychom my zase. Dělejme to. Helikopter, dva hráči. Jo. Sem dáme, jo? Jsem si teďka uvědomil, že oni vidí to moje heslo. Tak to pak vystřihneš, ne? Jo. A tak víš co, že jako... Tak počkej. Ale... Jsi tady? Co to je? Helikopter, dělej 12 sekund. Helikopter... Tady. Pojď do bílých, dělej, do bílých. White. Co tam? Dobrý. Jo, to jsou ty dobrý. Co to je za mapu? Kde jsou? No, my jsme vlastně v helikoptéře. A... Goldy? Co? Tady jsou i goldy. Aha. A na středu nejsou teda? Co? Tak to jde na střed si hnedka. Jo. Postav cestu na střed. Čekat, tam už někdo je. To není střed, bych řekl tomhleto. Je to střed. Teď já jsem tady už hrál, to je střed. Jo, to je asi ten tým, co je to. Ne, to je asi spíš nějaký bug. Bug. Já už tě volám po třetí. Vycení, Voldo. Co? Jo. Vítor tady zase dělá problémy. Ještě buď jo. Nehádejte se, prosím. Kde je vůbec postel? Nahoře, na helik. V tom vrtulníku? Když Mare, co jsi tady dělal za cestu? Ježiš, co to je?
Co tam je? Který je nejchytřejší chlápek. Děkuju. Už jsi v tom středě, tak počkej, já si koupím zbr... Nebo já ti koupím meč, jo, Vildo? Jo, ta holka má celou dobu u sebe krumpa. A taky brnění. Až potom mě to A krumpáč koupím. Nějaké jídlo. Děkuji. No, pojď sem, Vildo. Počkej, teďka nemůžu. Sorry. Sochy. Tak já přijdu o věci pro tebe, mě je to jedno. Mám... To je šílená mapa. Není. Je. No, jako je dobrá, ale je taková hrozně šílená prostě, no. Ne, jsem propadl dolů. Kde jsou tady diamanty? Já mám půl srdíčka. Tady jsou jich železa? Já mám půl srdíčka, hele. Tak běž dom. Nechci se chlubit, ale mám 3 srdíčka. Teda půl srdíčka. Protože toto jestli přežiju, tak to budu Rambo na plné čáře, ti řeknu. Mám 2 goldy, asi mi to je na nic, že? Já mám 14 goldu právě, že? Tak pojď zpátky. s půl srdíčkem jdu. Kde seš? No, v tom středu. A dole úplně? Počkej, já tě vidím. Čau, já jsem za tebou. Tak dělej, hoď mi to, já mám plný. No. Ale A bloky, a je bloky, já nemám bloky totiž. rychle tam běž. Já už umřu. A já jdu za tebou. Pojď. Hlavně nespadni. Pohodě. Někdo na nás střílí lukem? Sakra. Dobrý. Vážně potom, trochu. Co si koupíme? Nebo co ti mám koupit? Nebo tak... Dej mě půlku. A ty si nech půlku. Máš větší půlku, takže... Počkej. Tak to si vem. Ne, to je dobré, už jsem si koupil luk. Já jsem tam. A byl dole někde u nás na posteli. Už si to nejdražší 7. Bacha! Ne! Protože musím, takže si dáme asi ještě 2, protože toto bylo taky hodně. Tak já jdu na hub. Maria. Dáme si ještě 2. Jo? Jo. Jdu do toho dát nějakou mapu. Není tady nějaká mapa, jakože se hraje, že v jednom týmu je jeden hráč nebo 2 hráči? Jo? A jak se jmenuje? No, to nevím, ale vím, že tady je. Aha. OK. Tak něco vyber a půjdem Tak tam. to by muselo být... Počkej. Něco vyberte, jedno jdem tam. Jdeme na to Temples. Jo. Do čeho mám jít? Fialový? Ne, do růžových. Jsem tam. Taková lepší barvička. Za 17 sekund začínáme. Ale Nebo já jdu do fialových, pojď do fialových. Musím říct dřív. No, jsem ve fialových. A proč jsme to měnili jako? Je to bylo lepší aroma. Ježišmarja, kde to zase jsme? Mapu vůbec neznám. A já jo. Tak tam je to. Bronz? Tady ne? Kde je železo? A Iron je tady nahoře. A Villager je kde? Villager je tady v tom domku. A Bedwars je tady. Teda Bed. Bedwars. Mám postavit cestu do středu? Jo. Tak já nemám bloky, mám jenom 10 bloků, takže... Já ti dám další 14, teď určitě Tak pomůžu. abych pro další rovnou.
Už jenom 2, 1, už nemám bloky, Vildo. No, ona už staví. Jo, staví. Stav dělej. Ta je pomalá, kámo. Nebo ten? Nevím, nedíval jsem se. Odhal svoje. To už tam zase jdeš úplně bez věcí, když tam přece to ne. Je teďka nevím. Ještě by to chtělo nějaký jídlo, nebo krumpáč, nebo nějaký bloky, protože nic nemám. Kolik stojí krumpáč? 4, myslím bradzi. Jo. A kolik stojí stejky, nevíš? Nevím. Už to ve středu? Ne. Jak to? Už tak 10 bloků a jsme tam. Já za váma. Tady s tím druhým máme věci oba dva. Budeme tam první, ne ale? Mhm. Jo a já bych chtěl ještě, teda projde, já bych chtěl teda to Counter-Strike Global Offensive natočit nebo Payday s kámošem. Takže nevím, no jak to všechno bude. Si jenom Minecraft. A i toto. Ale tak to se uvidí časem. Jo, jsme tady, máme obsazený střed. Tak dojdi, jo? A je z věc málo. Jo, neboj. Už tam jdu. Jsem někdo... Kde jsou diamanty, Vildo? Nahoře. No, tebou. No, jo? Ten byl... Mám 6 dia. Aha. To je hodně nebo málo? Co? To je hodně nebo málo? Hodně. Pojď dolů. Oni tě No. schodijou. Dobrý. Já jsem dole. Jdu dám radši. Co si mám koupit za 6 dia? Co se prodává za 6 dia? Tak to se musíš kouknout. Ještě by se mi možná hodil jeden, protože to jsem tam něco viděl za 7 a teď si nevím co. 30 dia, 10. Ježiš, on tady jde po mně někdo! Jo, neumím být. A nej mi jde líp. Sakra, 10 dia, nejmíň. Hele, a Kubo, No. netočil bys se mnou někdy aj Anny, nebo něco takového? Jo, Jako to v další minihru. jo. Koupím asi luk za 5 dia. Oni tam mají za 5, já? Jo, a mám ho. To je takový ten, co se prodával za 13, tady není ten za 13. A někdo jde právě po nás, se mi zdá. Jsem možná já. Jo, dobrý, já jsem neviděl. A co na tom máš? Infinity Launch a Power. Všechno jedničky. Stejně. Já nic nemám. No, máš rád a nemáš pořád umírat. Já neumírám. Zaběháš jak ocas, jako všude. Běháme v ocas. Jsem v ocas. Tak děkuju. Myslím, že to tam obsadili oranžový nebo žlutý, nevím. Si to obsadíme zpátky, můžu ti dát... Úplně to stejný jako ty, ten druhý hráč. Ten, co tady teďka je. Co? Tak já si jdu pro bronzi, vysalej, že jich tam hodně, pomalně to vezme. Ne, tady máš, veď, těch beráků. Co se prodává za 1 dia? Mám 2 dia.
No, Jeden dia se prodává za 2 dia. že? Co? Kostel asi moc nemáme zabezpečenou, že? Vůbec. Tak to třeba nevadí. No na střed. Tak si to tam užij. Pojď taky, no. Počkej. Po mě střílí, já ho trefím. Napínavý souboj. Ne. Co jsi tam dal? Dozvíme se příště. Realita versus opravdu Ne, nechci mu grafika Minecraft. Jo, trefil jsem je oba. Co je tady? Že tady ten národný typek z Německa tak stál. No tak já už asi můžu jít. Ne, nemůžu. Teďka už můžu jít. Já ti tam pomoct, kámo. Já asi postavím to. Cestu? Dones mi bloky, prosím tě. Protože Mám jenom 6. oni nás tady odstřelují z druhé strany. Právě. Och, já nemám Bedwars. Ach jo. Zemřel jsi. Jo. Já jen tak jdu a někdo prostě. Jo, říkám, že tady pořád běháš, jak moc si akorát. Tak teďka ti dokážu, že neběhám. Proces. Někdo vstoupil do psti tvého týmu. Co to jako je? Tady jsou nějaký pasti. Vůbec nevím. Teď si tady aspoň hraješ, ale já vůbec. Můžu ti dát ještě brnění, jestli chceš. Máš ho tady na zemi, někdo si ti válí, někoho si mu tam hodí. Jako vážně, ani nemůžete. Dobře. Oče? Vy jste na středu? Ne, my ne. Ne, my nejsme na středu. Zítra bude středa. Žigu, žigule. Ježiš. Žigu, žigule. A Kubo, a co tě baví nejvíc za minihru? Nevím. To je jedno. To je nějaká nová, ne? Šmarja nás tady úplně odstřeluje tam ten žlutý jeden. Tak už nebude. Přichází totiž. Já bych tam ráčel do toho středu hrozně, že se tam nedostanu. Dívej. No tak prosím tě, zase nespadni, jo? Jsi na to takhle. To si zvědaj, co tam zase vymyslíš. Jak vypadá dia i tady. Musíme se posunout co nejdál. Prostil bych trochu jídla. Už jsem se posunul trochu dál. Kaž? Dobrý. Můžu ti donést nějaký stejky. Už nepotřebuju. Zemřel jsi? No tak jako když tě tam... Dívej. A co jsi jako udělal? Když jsi ani nepostavil zkus zdi nebo něco takového. Však ne. Ježišmarju, zase na mě míří. Trefa? To máme zabezpečený. Sakra. Nebo ještě plánuju Něco jako moji sérii udělat to, že budu jakože pro jednoho hráče, že budu hrát
a hrát. Budu hrát kostičky a nic jiného. Vy mega hráč kostiček. Kostičky. Tak. A tady můžu úplně odstřelovat. Viděl jsi tu Gogovu soutěž? Jakou? Ježiš. Viděl jsi tu Gogovu soutěž, že prej napište, jak vám Minecraft změnil život. A teďka tam někdo napsal. I bez trávy vidím svět víc kostičkovatější. Ty zase umřel, Zuldo? No tak oni mě tam začali odstřelovat, oni mě tam začali trápit. Ježišmarja, tak tam nemáš hnedka tak nabíhat, ne? Kolikrát jsi umřel? Já nevím, na začátku jsem jednou umřel. Dobře, tak já budu jako ty. No vlastně jsem neumřel, protože jsem přece doběhl na ten střed a tam jsem měl těch 5 dia a koupil jsem si ten luk a ten luk pořád mám 6 dia. Teďka budu hrát trochu jinak. Já budu hrát kamět. To já je všechny přehraju. Trochu víc blocků. Si jdu pokusit odstřelovat tady z toho mýho toho. Já jdu zapít, když jdu pušku. Jdu pomoct. Jdu za tebou, neboj. Já vím, jak postupovat. Máš ten luk, ne? Jo. Jo, tak to jo. Dívej. Bere to takhle. Ale prosím tě nebreč. Taylor Swift! Trefuješ je aspoň. Jo, teď jsem se trefil. Jdu do ohní! Jo, teď jsem jednou hodil dolů. Jo, tak to je paráda, bacha! Blbče. Ach jo, já to tam jdu. Já taky strašně úplně riskuju. No, můžeš tam skočit na ten střed a všechny je tam takhle úplně rozsekat. Jo, a čím asi? Tím bokem, ne? To není jenom na napřahování. Ne. Kolik máš životů? Ne, spíš mě málem zhodil. Ok, tam jdu úplně roztrhat. Ještě žlutýho jsem zhodil, paráda. A tam ten už mě štve, protože mě zachoval. Zabil jsem ho. Jo? No, tak máš to v chatu, ne? To tak... Kámo, ty s tím... Tak já to tam jdu na ten střed úplně rozřezat. Jsme tam mohli dojít hlavně na ten střed. Však já jsem to tam dostavil. No. Kámo, já to jdu rozsekat tady! Tak se nezabila ani jedna. Brňonil, brnění na zem. Jo, když si pořád přehazujem to prané jedno. Ne, já vždycky někde nevezmu a pak tě tam hodně někomu na zem a ty to vezmeš, takže to je jedno. Co je, tady zase čekají nebo co, že nejde, a jo. A tak já v tomhle díle chci slyšet,
Jak mě hodně ťuká myš a to všechno prostě. Si tu mám všechno, jestli je mikrofon. Takhle to. Ne, umřel jsem. Padám dolů. Sakra. Ale hodně jsem tam to dodělal tu cestu. Hele, No? myslím si, že bych měl mít jakože No, jak se to říká, nevím. ve videích prostě to, Co? písničky. Jo. To ne. Jo kámo, jdu na ně kámo, jdu na ně. No, pojď, no dělej, a teď se pojď připravit, naběhneme tam spolu na ten střed. Co? Naběhneme tam spolu na ten střed, dělej, pojď. Tak jo. Spolu je tam rozsekáme, Jo. ale když já mám jenom tyčku, Tak si něco kup, ne, Ježišmarja. tak já nemám žádný irony. Tak si k ním běž. Tak, ale oni teďka předběhl nějaký nice. Dobrý, mám jeden iron. No vidíš, už máš nabrnění. Ale já nechci na brnění. Nějaký jídlo. Propač. Počkej na mě, prosím tě. Jo. Můžu? Ale ještě ne. Tak Počkej na mě, prosím tě. to hrozně dlouho trvá. Jdem někoho zabít, na žlutý třeba. Jo. Je mi to jasný. Jsi za mnou? Jo. Čeká na nás? Nečeká. Jsem dělal správně. Dělej, Vildo, nikdo není na středu. Nebo už tam jdu. Jsem tady. A teď bráň. Spíš proskočí tady turnový, řek. Tady stojí, jasně. Aha. Mrtvej. Dobrý. Co to bylo? No někdo tě trefil lukem. No jo, ale odkud? No, tamhle odtať. Už mi dají na mě. No dobrý, jakž tak jsme tu tady zabezpečili. Jak? Každopádně jdu asi na žlutý, bych řekl. Tak ne, nejdu. Ale asi půjdu nahoru. Se podívat, kolik tam jde. Ubiju. Za mě. Jdem na ty žlutý. Vildo. Pojď. Jo kámo, kdyby Fetty Pillow ovládl celý svět. A teďka ovládl i KFCčko, mistra Mekač a místo Happy Meal by se to jmenovalo Happy Meal. No, tak na to jdem na to, na žlutý. To by bylo drsný, kámo. Tak jdem na žlutý. To bylo tak drsný. Ježiš, pojď. Drsnější než Chuck Norris. Jde na nás žlutý. Ten je drsnější než Chuck Norris, ti řeknu. Kámo, já ho zhodím. To tak ne, no. To mě ještě někdo pálil lukem, on mu pomáhal, to neplatí. No, jde na nás, ale. My to ustojíme. Před té velký houtí. Rychle, my to neustojíme. Jo, hodil jsem ho, myslím. Jo. Ty jsi to zabil. Já jsem ho zabil? A jo? Myslím, že jsem ho jen hodil. A teď jdu já na žlutý. A jo, teďka je to. Jdu. Já jdu taky. Jeden žlutý tamhle stojí na cestě. Teď bych nechtěla, aby mi to někdo zkazil. Ten je do středu. To video. Co? Nechtěl bych, aby mi to někdo zkazil, to video teďka. Vy jste si mysleli, Ne. o čem se teďka bavíme, no tak o tom, že my jsme natáčeli ty Skywars.
Začal mě nadávat táťka, že se neučí. Takže úplně... Počkej, já jsem tady taky, tak jdem na to, na ty žlutý. Jo? Jdem. Tak pojď. Teď jeden běžel zrovna to. Kam? Zpátky. Zpátky běžel. Jo. Tak já budu bránit, jakože... Ty víš, jak já bráním? A druhé na mě střílí z vrchu, tak byl když to rychle proběhneš. Nebo No. když proběhnu... No tak ne, já jsem si, že ho nalákal na sebe, ale očividně ne. On se mě ten jeden blok... Já jsem spolu mrtvej. Váž. Na to kašlu. Spíš jsem mrtvej. No já ještě nejsem mrtvej. Šmare, tady nejsou žádný bloky ani. Žádný věci ani. Tohle mám mapa, to hrám dlouho, že? No? To jsi ty? Jo. Tak po téhle mapě to ukončíme, nebo si dáme ještě jednu? Je to jedno, ale... Pas? Já nechci strašit, ale možná jdu po nás. On má luk? Jo, on má ten, co zapaluje. Flame, myslíš? Ježíš, tak jsme asi dohráli. Ale nikdy to nezdá. Já jedu zabít, tak oni sem vběhnou, teda vběhnu k ním. Tak jo, kámo, teďka si dívej na to kompo, kámo. Jo, kámo, já rozhodil s tím flamem, ne? Já jsem rozhodil s tím flamem. Jo, já jsem rozhodil toho jednoho. Čo děláš si srandu? Přišlo čas teďka. Jo, já ho zadila ruku! Kolik jich tam je ještě? Už 0. Ale já vážně, já jsem... Tak dělej, Holdo, teď jsem došel do středu. Já 1, vážně tou rukou. 5. Jsem ho... 8 goldů. Kámo. Knockbacker. Kolik dia? 4. Už to je fajná. Jako nechci strašit, ale možná nám zničili postel. Fakt? Aha, sakra. Aha, ne. Tak teďka se asi stáhneme. Jo. Kámo, oni tady po nás. Jdu dom, mám 8 zlata a 4 dia. Ani do mě nepálil. Kam jdeš? Jo, to nejsiš ty. Fakt nám zničili tu postel? No, jelikož teďka lítám, tak jo. Ty jsi umřel? Jak to, že jsi hnedka umřel? Protože oni do mě stříleli. Tak mě taky stříleli. To jo, ale po mně úplně těžce ti řeknu. Jasně. Teď je to nakupování, já se v tom... To co mám koupit za 4 dia? Za 4 dá? No. Čekej, co tam je? Nevím. Něco za dia? Kolik stojí meč? Vidy? 5 zlata to mám. Počkat, co tady je napsaný. Proč se bílým lidem říká bílý, když jsou růžoví? A nebo černý malien to bude. Hele, nechci strašit, ale možná jdou na vás a možná tě teďka zabili a taky možná ne. Hele, možná jde na tebe a možná taky jo. No. Ty jsi jiný knockbacker. Já jsem si koupil za 5 zlata ten meč. Jo.
takový knockback jsem měl s tou rukou. Jsem si četl ruku. Za 200... Koupit jeden Za 200 XPček. Bacha, jde zase na tebe. A ne! Měl skempit. No, on mě zabije, on mě trefil první. Ne, nezabije. Jako to znamená, že když tě trefí první, tak jsi mrtvej? Tak my jsme měli skoro stejný ten, ne? Tak má si pak větší pravděpodobnost, že mě zabije. Aha, takže vždycky, když do někoho půjdu, tak ho mám první hitnout, jo? Aha, a jde zas. Jak to zkoušel, kluci? Počkat, co piješ? Odpary. Ty máme, co nerozumíš na tom hodinu denně? Jo, ale točíš to už. To jsi říkal před hodinou. Malý omyl. Já toto dotočím. On jde na tebe zase záda. Jo, pojďte na mě všichni úplně. Jseš mrtvý, jestliže. Jo. Ach jo. Tak to ukončíme na lobby. Já jsem byl poslední hráč. Jo. Tak jo. Kde seš? Tady jsem vedle tebe. Čau, tak tady to ukončíme. Jo. Jdeme na ty neviditelné bloky. Jo. No tak jsem tady. Pojď trochu nahoru. Jo. Jsem spadl. No, to je jedno. Já se s váma loučím a i Kuba a zkusím zase dalších videí. Tak čau. Ahoj.